Takže čus, takže dobrý den dámy a pánové, vás zdravím u úplně nového kratolinkého let's play na hru Drahá Ester, v angličtině Dear Ester, ale nevím, jestli přesně mám říkat hra, protože ona to tak ve své podstatě ani hra není. A to uvidíte hnedka za chviličku sami. Jde o takovou jakoby spíš atmosférický příběh. Uvidíte sami, jestli vás to chytne nebo ne. Každopádně nikdy jsem tu hru nehrál, viděl jsem jenom kousíček, co jsem dával na Facebook stránku svoji, tak tam jsem dal kousíček let's play, tam z toho jsem viděl fakt jenom maličko, takže to bude pro mě takové spíš překvapení. A jak jsem říkal, jde tady spíš o takovou tu atmosféru, příběh, grafiku a tak dále, jo. Takže ono, pokud budete čekat, že tady budeme nějak fajtit nebo sbírat věci a tak dále, tak můžete hned vydat křížek a vypnout, protože v téhle hře bude spíš jenom o tom příběhu to bude. Teďka vůbec nevím, co jsem se úplně zasekal, protože jsem chtěl. Jo, maják boje, tady to, co jsem ještě viděl, jak jsem dával, samozřejmě jsem tu hru musel zkoušet. A všiml jsem si, že jsou tady 4 kapitoly, takže určitě hned, samozřejmě tady tyhle otevřít ještě nejdou, takže zkusíme hned tu první. Jak jsem říkal, hru jsem ještě nehrál, jenom tady jsem z kousíček nakoukl k tomu majaku. Jsem se zvědavý, jak se mi to bude líbit, jak se to bude líbit vám, samozřejmě ono, díval jsem se na let's play, jak je ta hra dlouhá, ne, samozřejmě co se tam děje a tak dále, o čem to je, ale jak je ta hra dlouhá a mělo by to být fakt jenom na takové 4-5 partů po 15 minutách, takže uvidím. A budu to nahrávat, já bych možná nahrával i ty kapitoly, ale nevím jak dlouho, no uvidíme, nebudeme to zatím řešit, hrotit. Tak, toto vám ještě nechám. Dear Ester, I've lost track of how long I've been here, and how many visits I have made overall. Certainly the landmarks are now so familiar to me that I have to remind myself to actually see the forms and shapes in front of me. I could stumble blind across these rocks, the edges of these precipices, without fear of missing my step and plummeting down to sea. Besides, I've always considered that if one is to fall, it is critical to keep one's eyes firmly open. Tak, to bylo spíš takové menší intro, zatím nám to moc nenapovědělo, co se tady bude dít a tak dále. Koho hledáme vlastně, pochopil jsem, že asi nějakou Ester. Teďka jsem chtěl něco říct, ale teďka úplně jsem to zapomněl, protože jsem se zasekal do toho příběhu. Asi budete trošičku zaskočeni, protože... Jo, toto jak jsem tady vlezl poprvé, tak jsem říkal, hej, to bude nějaká hororovka a úplně to chci nahrát, ne? A pak jsem se teda dozvěděl, že tady vlastně nic tak hororového se dít nebude. A že to je fakt jenom o tom příběhu, jo, takže... No a tady jsem to vypl, takže už vůbec nevím, co se bude dít dál. Hej, nemělo by tady nic být. Já doufám, že no, prostě četl jsem recenzi a tam říkali fakt, že je to spíš jakoby taková knížka, jo, když to tak řeknu hodně ve zkratce. Je ta atmosféra ale úplně mazec, to se mi strašně líbí prostě. Jo, nejde tady skákat, nejde se tady krčit, nic. Nejde, jo, takže jenom... Baterka se automaticky zapla, takže fakt jenom chodíme. A wow, co je? On spadl, blbec, zvedej se. Jo, takže, jak jsem říkal, je to spíš taková jakoby kniha. A my jakoby budeme otáčet ty, no ale kam teď? Tak počkej, tam něco bliká červeně, tak půjdem tam. Budeme jakoby otáčet jenom ty knihy, budeme otáčet listy knížky a budeme se jakoby dozvídat ten příběh. Takže já jsem nikdy takovou hru, takový typ hry, kdy se vlastně v podstatě nic neděje a kdy vlastně jenom jsme diváky, když to tak řeknu. Tak jsem ještě nikdy takovou hru jsem nikdy nehrál. A já nevím, jestli to je můj styl, každopádně vyzkoušet to musím. Hej, já žuchnu dolů, už to vidím. Jo, tady nejsou životy, nic prostě. Úplně... Já nevím, jestli bych skočil dolů, jestli bych se zabil, ale... No to je jedno, jdeme dál. Takže pochop... Donnelly reported the legend of the hermit. A holy man who sought solitude in its most pure form. Allegedly, he rode here from the mainland in a boat without a bottom, so all the creatures of the sea could rise at night to converse with him. How disappointed he must have been with their chatter. Perhaps now, when all that haunts the ocean is the rubbish dumped from the tankers, he'd find more peace. They say he threw his arms wide in a valley on the south side, and the cliff opened up to provide him shelter. They say he died of fever 116 years later.
The shepherds left gifts for him at the mouth of the cave, but Donnelly records they never claimed to have seen him. I have visited the cave and I have left my gifts, but like them, I appear to be an unworthy subject of this solitude. To bude asi ta jeskyně. Hej, to je úplně, mě úplně mrazí z toho, fakt že jo. Ne jako, že bych se bál, ale prostě ta atmosféra, jo, prostě se mi to strašně líbí. Jo, a tam byla ještě jedna cesta. Jinak, já jsem to nepřipomenul, asi jste si toho všimli, že hraje v češtině. Aha, tak tady Tudma se nedá nikam. Hraje v češtině a právě proto jsem si ji chtěl zahrát taky, nebo takhle, chtěl jsem ji nahrát na YouTube. Protože přece jenom ono to bude mít, hlavně pro ty mladší, lepší atmosféru a všecko. A počkej, ale kam teď? No teda, aha, tam je nějaká cesta ještě. Já to budu muset obejít asi, já to nebudu riskovat, asi padat dolů. S takový Superman nejsem, tak já obejdem to, nevadí. No co jsem pochopil zatím teda z toho příběhu, já jsem fakt jakože se nedíval na to, takže, nebo nic jsem se o to nějak extra nezajímal. O ten příběh, takže vůbec nevím, co se tady děje, pochopil jsem, že asi to bude mít něco společného s tou Esther, nevím, jestli to je naše manželka, nebo dcera, nebo nevím vůbec. To určitě, právě proto to chci zjistit. Že jo? Hej, ale to má jak úplně luxus. Jinak grafiku nemám nastavenou úplně na fest, jo, kvůli nahrávání, ale už teďka se mi to líbí, já to nahrávám nějakých 800x600, já nevím, ještě prostě detaily mám snížené, takže zkoušel jsem to, s frapsem mi to nejede, ale bez frapsu úplně luxusně na full, jo. Takže určitě si to vyzkoušejte, protože to vás prostě chytne, ta grafika, a jestli ten příběh bude ještě nějaký luxusní, tak prostě chápete, mazec. Tak počkej, ale kam teď? Hej, dá se plavat nebo něco? Ne, wow. Ne, bacha, jo, jde. Hlavně, no, tak to já bych se ještě utopil, blbec. Ne, kašlu na to, nebudem nic tady řešit, vole, s vodou. Jdem dál. Ne, to není jeskyně. Hej, ale tam bliká nějaký vysílač, nebo co to je? Počkej, dá se tam Tudma? No tam to bylo. Tam to bylo uzavřené, nebo uzavřené, tam se nedalo nikudy jít, takže nevím. No uvidíme. Jak říkám, ještě jednou teda varuju ty, kteří chcou tady nějakou akci sbírání předmětů a nevím co všecko, tak bohužel. Ale je to prostě taková oddychovka, kterou jsem si chtěl zahrát po dlouhé době za nějakou hru, které se nemusím nervovat. To jsem si říkal u Barbie, když jsem chtěl nahrávat, že chci nějakou pohodovou hru a vidíte sami, že tam krabice přehazuju a už mám nervy na tu kravu. Takže chtěl jsem něco fakt takového odpočinku, u čeho nemusím vůbec přemýšlet. Tak počkej, tam se potom půjdeme nahoru, asi půjdeme ještě tady, kuchni. Those islands in the distance, I'm sure, are nothing more than relics of another time. Sleeping giants, somnambulist gods laid down for a final dreaming. I wash the sand from my lips and grip my wrist ever more tightly. My shaking arms will not support my fading diaries. Teďka přesně nechápu, jestli my čtem něčí deník, anebo si něco zapisuje mi, jako ještě jsem to nějak moc extra nepobral. Je to úplně luxus toto. Ale to určitě zjistíme brzo, doufám. Já, ta hudba, to je taky luxus. Jakože, fakt se mi to zatím líbí, i když jsme jenom na začátku té hry. Co to tu je? Je někdo tu kreslil do písku. Co to je? Někdo něco kreslil. Vypadá jak dík. Dobré, nebudem radši tady řešit blbosti. Jdem dál. Jako fakt, co se týče atmosféry, grafiky a hudby, tak zatím na jedničku. I found the ship's manifest, crumpled and waterlogged under a stash of paint cans. It tells me that along with this present cargo, there was a large quantity of antacid yogurt, bound for the European market. It must have washed out to sea. God knows there are no longer gulls or goats here to eat it. No zatím jsem nepotkal žuvačka, takže nevím. Počkej, kouknem se tady. Hej, to je psycho, jak jsou ty úplně vyplavené tady ty věci. Luxus. No nic, jdeme. Já se tady ještě podívám tady, jestli teda jde. Počkej, jde přes tu vodu přejít. Mělo by. Jo. Ale tam se asi nedá jít nikudy.
Skakat nemůžem, no nic, tak vezmu to tam potom, kopci nahoru. Vůbec nevím, jak dlouho nahrávám, asi nějakých 10 minut bych typoval, 11. Tak já když tak ještě dám chviličku a pak to ukončím, půjdu když tak nahrávat ještě dál, druhý part. A tady mám v plánu, že asi tady tuhle, ten let's play, jelikož je fakt kratočky, tak ho budu nahrávat asi večer spíš. Vždycky ho uploadnu. Asi nebudu dělat moc dlouhé party, takže možná, když to prostě skončí uprostřed let's play, nevím, jestli se s váma budu loučit a tak dále, jo. Takže když to skončí uprostřed ničeho najednou prostě konec, tak jsem to prostě stříhl. Jo, protože fakt nevím, jak dlouho, ta hra je přesně, jo. A počítám takovou hodinku. Hodinku a půl. S mojím tempem. Tak 2 hodiny, no uvidíme. Jak to půjde. A fakt to budu asi nahrávat tak večer, víte co, prostě ať si dáte vždycky na dobrou noc takovou spíš pohodovou, relaxační hru. Jedeme dobře? Jedeme zpátky někudy? Asi ne. Tak víte co, já tady vyjdu nahoru a pak to ukončím. Ať se mi to lépe renderuje, já si udělám prostě takový pohodový let's play i co se týká toho renderování a tak dále, aby mi to dlouho netrvalo a tak dále. A budu asi nahrávat každý den, uvidím podle toho, jak se vám to bude líbit a tak. Hej, tu jsem byl, ne? Nebo ne? Donnelly's book had not been taken out from the library since 1974. I decided it would never be missed as I slipped it under my coat and avoided the librarian's gaze on the way out. If the subject matter is obscure, the writer's literary style is even more so. It is not the text of a stable or trustworthy reporter. Perhaps it is fitting that my only companion in these last days should be a stolen book written by a dying man. Tak už to začíná být hodně zajímavé. No nic, tak já to teda tady ukončím. Já mám takový pocit, že jdeme dobře, no uvidíme. Fakt nevím. Jo, tam je nahoře, tam bylo to, kde jsme se zasekli, asi. No to je jedno. Takže já to tady ukončuju. Příštím partu se podíváme teda dál, takže já vám přeju asi dobrou noc, pokud se na to díváte v noci. Pokud ne, no tak dobré ráno, takže dobré ráno. No nic, mějte se a v dalšího partu se uvidíme, mějte se, čus!